Vážené dámy, vážení pánové, přeji vám krásné pondělní odpoledne. Mé jméno je Soňa Plachá, jsem senior manažerkou v oddělení auditu a jménem společnosti Deloitte vás srdečně vítám na dnešním webcastu. Tématem dnešního online setkání jsou novinky v IFRS pro rok 2021. Dobrý den, vážení posluchačky, vážení posluchači. Mé jméno je Tomáš Kachlík, jsem senior manažer v oddělení auditu a společně se Soňou vás bude dnešním webcastem provázet. Tak já si na úvod dovolím několik organizačních informací. Do samotného webcastu se můžete zapojit aktivně, a to prostřednictvím písemných otázek, které nám zašlete přímo v průběhu prezentace. Na vaše dotazy se pokusíme zodpovědět. Už během webcastu. Dovolte mi ještě připomenout, že webcast probíhá v přímém přenosu, ale následně budeme distribuovat link na záznam celé akce všem účastníkům dnešního webcastu. Chtěla bych vás také upozornit na to, že názory, které na dnešním webcastu zazní, jsou našimi osobními pohledy, tedy pohledy nás přednášejících, a nemusí být nezbytně názory společnosti Deloitte. Co nás tedy dnes čeká? Cílem dnešního webcastu je poskytnout vám přehled o nových úpravách standardů, které bude potřeba zohlednit v účetní závěrce sestavené v souladu s IFRS za účetní období začínající 1. ledna 2021 nebo později. Získáte také přehled o nových a novelizovaných standardech, které jsou účinné později, tedy pro účetní období začínající až 1. ledna 2022, případně 2023. Takže program té následující necelé hodinky je jasný a my se do toho můžeme pustit. Ještě než se pustíme do těch novinek samotných, tak pojďme si na úvod shrnout pár základních pravidel a ujasněme si základní pojmy, které budeme v průběhu dnešního webcastu používat. Náš webcast je určen všem, kteří se chtějí dozvědět, co je nového v IFRS, ale pozor, zaměřen je především na ty, které zajímá IFRS tak, jak je přijato Evropskou unií. Těch je totiž podle našich zkušeností v České republice naprostá většina. V tomto duchu jsou také připraveny informace, které uvidíte na slajdech, na svých obrazovkách. Účetní jednotky, které sestavují účetní závěrku podle IFRS ve znění přijatém Evropskou unií, nemohou nové standardy interpretace a úpravy těch stávajících standardů použít dřív, než jsou schválené Evropskou unií, tedy Evropskou komisí. Pokaždé, když Rada IASB vydá nějaký nový standard, interpretaci nebo novelu, tak je třeba počkat na její schválení Evropskou komisí. Někdy to Evropská komise nestihne včas, nebo se rozhodne dát účetním jednotkám na přijatí více času. Takže pak může dojít k tomu, že standard má pro Evropskou unii jiné datum účinnosti, ale to naštěstí není případ novinek, které se týkají účetního období končícího v prosinci 2021. Takže jak vidíte na obrazovce v pravém sloupci, pro sestavení účetní závěrky podle IFRS ve znění přijatém Evropskou unií za účetní období končící na konci prosince 2021 použije účetní jednotka účetní pravidla na základě IFRS účinných 31.12.2021 a přijatých Evropskou unii k datu schválení účetní závěrky. Můžete samozřejmě aplikovat použití nových IFRS vydaných do data schválení účetní závěrky, které ještě nejsou povinně účinné, ale už je Evropská unie schválila. Pro ty poslední dva body ohledně zveřejnění se podívejme na další slide. Tenhle
Light shrnuje vlastně všechna zveřejnění, která jsou nutná v případě, že by první přijetí některého nového standardu nebo úpravy, které má dopad na běžné nebo kterékoliv předcházející období, nebo by mohlo mít dopad na období budoucí. Rozhodně tedy nestačí uvést jen obecné informace o změnách, které nový standard nebo úprava přináší. Je potřeba mimo jiné uvést, jaká přechodná ustanovení společnost využila, jaký způsob přechodu zvolila, jaká praktická opatření, případně výjimky využila. A jak je uvedeno v bodu E, ten je tam i zvýrazněn, je třeba kvantifikovat dopad aplikace nového standardu nebo úpravy na jednotlivé řádkové položky účetní závěrky, kterých se změna dotkla. Teď už se pojďme podívat na to, takhle ten další slide, je tu proto, aby jsme si uvědomili, proč je nutné sledovat novinky v oblasti v IFRS a mít povědomí i o nových standardech, úpravách a nových interpretacích, které jsou už vydané a dosud nejsou platné, nejsou tedy v účinnosti. Tady bych ráda zdůraznila, že vlastně společnost by se měla vyjádřit k těmto úpravám, které zatím tedy nejsou povinné, ale už nějakým způsobem byly vydány, že ty požadavky na zveřejnění se vztahují i na novinky, které dosud nebyly schválené pro použití v Evropské unii. Takže bez ohledu na to, jestli EU přijala nebo ne, tak společnost by měla popsat, jaký bude dopad těchto novinek, až je společnost někdy v budoucnu přijme. Teď by mohla vzniknout otázka, jestli je nutné, aby účetní závěrka obsahovala seznam všech těch nových nebo upravených standardů a interpretací, které byly vydány, ale dosud nejsou účinné. Přestože se očekává, že nebudou mít žádný význam nebo významný vliv na tu účetní závěrku. Nejbezpečnější způsob je předložit úplný seznam, protože jsou tím jasně splněny požadavky standardu a snižuje se riziko, že došlo k přehlédnutí některých nově vydaných standardů nebo úprav. Za určitých okolností samozřejmě podle našeho názoru může být přijatelné i zveřejnění stručnější. Například může být přijatelné neuvádět ty novinky, nevypisovat je všechny, které z důvodu rozsahu působnosti jednotku zjevně neovlivní. Potom je také třeba zvážit, že pokud nové vydání standardu nebo interpretace nemá významný vliv, může být vhodné ho přijmout před datem účinnosti, což samozřejmě nebude mít tedy potom významný vliv, a můžete ho potom vyčlenit z rozsahu tady toho standardu, teda toho odstavce, který vidíte na obrazovce. Pokud tedy se rozhodnete nepředložit ten úplný seznam těch novinek, je vhodné uvést v tomto případě prohlášení, že se neočekává, že by všechny ostatní dosud účetní jednotkou nepřijaté standardy a interpretace měly významný dopad na tu účetní závěrku. Takže to bylo trošku úvodu, aby jsme věděli, proč nás mají ty novinky tolik zajímat. A teď už se podívejme na přehled těch samotných novinek. Tmavě zeleně vidíte označeny všechny novinky, které byly k dnešnímu dni schváleny pro použití v Evropské unii. Ostatní, tedy ty světlé zelené, zatím nebyly schváleny Evropskou unii. V tom červeném rámečku vidíte jeden nový standard, IFRS 17, pojistné smlouvy, jehož datum účinnosti bylo posunuto až na 1. ledna 2023 a jak vidíte, Evropskou unii zatím schválen není. Dobrou zprávou je, tak už jsem říkala, že všechny novinky platné od 1.1.2021 i 22 jsou již schválené pro použití v Evropské unii, takže by nemělo docházet k žádným nejasnostem. Postupně se teď na ty jednotlivé novinky podíváme podrobněji.
Tak jako první tady máme dvě novinky, které mají datum účinnosti od 1. ledna 2021. Tou první je úprava IFRS 4 a s ní související prodloužení dočasné výjimky z aplikace IFRS 9. Tady lze říci asi jenom velmi krátce, že tyto úpravy jsou relevantní pouze pro společnosti, které vystavují pojistné smlouvy nebo drží zajistné smlouvy, protože úpravy standardu IFRS 4 byly vydány společně s úpravami nového standardu IFRS 17, který nahradí standard IFRS 4, ten se jmenuje stejně pojistné smlouvy, a původní datum aplikace nového standardu IFRS 17 bylo 2021, ale datum bylo nakonec posunuto v červnu 2020 až na 1. ledna 2023 a tím dochází i k prodloužení dočasné výjimky z aplikace IFRS 9 právě pro ty účetní jednotky, které spadají do rozsahu působnosti standardu IFRS 4. Takže zkrátka IFRS 9 pro tyto společnosti začne plně platit až od 1. ledna 2023, současně s aktuálně platným začátkem standardu IFRS 17. Tak to bylo jenom asi spíše, tak řekněme, souhrně k této novince. A pak tady máme druhé téma, to je daleko obsáhlejší, bych řekl, a to je reforma referenčních úrokových sazeb, tady takzvané reformy IBOR. Možná na začátek si řekneme, co vlastně, jaké termíny budeme používat. Tak máme první termín je IBOR, což je v angličtině Interbank Offered Rates, a to je referenční úrokové sazby na mezibankovním trhu. Jsou to nezajištěné výpůjčky mezi bankami. Příkladem je například tady LIBOR, EURIBOR, takové ty známé zkratky. Tyto referenční sazby hrají klíčovou roli na finančních globálních trzích. Ukázalo se, že tyto sazby už jsou nevyhovující a proto se v jednotlivých zemích postupně přechází na alternativní bezrizikové sazby, tedy takzvané risk-free rates, RFR zkrátka. A tyto sazby budou založené na likvidních výchozích transakcích a nebudou závislé na nahlášených informacích založených na odborných posudcích, což by mělo vést ke spolehlivějším sazbám a sazbám, které budou poskytovat vhodnou alternativu pro produkty a transakce, jež nemusí zahrnovat prémie za úvěrové riziko, které jsou obsažené v sazbách IBOR. V důsledku toho se očekává, že po roce, no od roku 2022 nebudou většina nebo některé, vidíme, sazby IBOR kotovány. Celkově tady té reformě se říká reforma sazeb IBOR, je to jde vlastně o nahrazení těch sazeb IBOR bezrizikovými sazbami, takzvanými těmi risk-free rateami. Tady na obrázku máme takový souhrn, spíš příklad toho, které sazby úrokové míry přestanou platit, to je ten až čtvrtý sloupeček, a jakými sazbami budou nahrazeny v některých jurisdikcích nebo zemích. Tak vidíme třeba, že index EONIA bude nahrazen v Evropě. Co je dobré asi, je to, že u nás nejpoužívanější referenční sazby PRIBOR a EURIBOR splnily podmínky nové regulace, takže nad tím nebudou rušeny. Takže pro většinu podniků, které eventuálně mají smlouvy, které jsou navázány na PRIBOR a EURIBOR, tak se vlastně vůbec nic nemění a nemusí se touto problematikou moc zabývat. Naopak 31. március 2021 končí LIBOR, takže banky se poměrně intenzivně připraví na zrušení této referenční sazby, stejně jako podniky, které mají finanční nástroje s touto sazbou. Nicméně, když zatím není v plánu rušit EURIBOR, tak i pro něj se připravují alternativní bezrizikové úrokové případy úrokové sazby pro případ změny v budoucnosti. Tak to bylo takový, řekněme, spíše pozadí toho, co se všechno děje ohledně reformy sazeb a nyní, jak na to zareagovala rada IASB a jaké jsou změny potom v jednotlivých standardech. Tak celé to bylo rozděleno do dvou fází. A první fáze ovlivňuje standardy IFRS 9, IAS 39 a IFRS 7, tedy ten set standardů o finančních nástrojích. A ty jsou účinné už od 1. ledna 2020.
Protože tato fáze řešila problém, respektive problematiku, jak při účtování postupovat v období před náhradou referenčních úrokových sazeb těmi alternativními sazbami, ve chvíli, kdy se vidělo, že se tyto sazby již budou končit. Cílem je poskytnout dočasnou výjimku z požadavku na zajišťovací účetnictví u těch zajišťovacích vztahů, které jsou přímo dotčeny reformou IBOR. Je vlastně o to, že ta reforma vyvolává nejistotu ohledně referenční úrokové sazby určené jako zajištěné riziko nebo načasování výši peněžních toků založených na referenční úrokové sazbě u zajištěné položky nebo zajišťovacího nástroje. Tato fáze byla povinná pro všechny zajišťovací vztahy, které byly přímo ovlivněny reformou referenční úrokové sazby. Tady může ještě vyslat otázka, proč se mění IAS 39, když platí už IFRS 9, tak je to právě proto, že v tom zajišťovacím účetnictví lze i nadále aplikovat požadavky IAS 39, nemusí se aplikovat IFRS 9. Tak a ta druhá fáze, ta se týká standardů zase těch tří IFRS 9, IAS 39, IFRS 7, tedy standardů o finančních nástrojích, ale také IFRS 4, pojistné smlouvy, a IFRS 16, leasingy. A tato fáze je platná od právě 1. ledna 2021 a zabývá se problematikou náhrady již existujících sazeb, IBOR sazeb těmi alternativními a řeší problémy, které nastanou nebo které mohou ovlivnit účetní výkaznictví, až budou vstávající referenční úrokové sazby skutečně nahrazeny. A tyto úpravy platí pro všechny účetní jednotky a jsou povinné. Rozsah fáze 2 je mnohem širší, protože přechod na risk-free rate má důsledky i mimo zajišťovací účetnictví. Takže se dotýkají mnoha účetních jednotek, nejde jenom o banky, pojišťovny, investiční fondy, ale také o podniky s různými finančními aktivy, závazky, včetně leasingových závazků, které jsou navázány na referenční úrokové sazby. Konkrétně tedy fáze 1, fáze 2. Tak. Konkrétně změny uvedené v dokumentu reforma referenční úrokový sazeb fáze 2, tak mají, řekněme, tady nějaké tři takové hlavní oblasti. První je modifikace finanční akty, finanční závazku a závazku z leasingu, kdy Rada IASB zavádí praktické zjednodušení pro ty modifikace, které si reforma vyžádá jako přímý důsledek reformy IBOR a která je provedena na ekonomicky ekvivalentním základě, to znamená prakticky těch sazeb, které se, řekněme, pokud je ta stará sazba nahrazena jenom tou novou sazbou, která je, řekněme, nástupnickou sazbou v té dané jurisdikci, tak v těch případech se o modifikacích účtuje pouze jako pomocí aktualizace efektivní úrokové míry a případně, že nejde pouze o náhradu toho dosluhujícího indexu té sazby novou sazbou, tou nástupnickou, tak v tom případě by šlo o standardní modifikaci a musela by se řešit tak, jak každý jednotlivý standard říká, že se má dělat modifikace. Takže tady bude se podívat eventuálně, hlavně se dá pozor na to, aby a končící sazba byla nahrazena tou nástupnickou risk-free rate, jinak je potřeba aplikovat požadavky na modifikace. Druhou oblastí je zajišťovací účetnictví. Podle úprav se zajišťovací účetnictví výhradně kvůli reformě IBOR neukončuje. Zajišťovací vztahy a související dokumentaci je třeba upravit tak, aby odrážely modifikace zajišťované položky, zajišťovacího nástroje a zajišťovacího rizika. Upravené zajišťovací vztahy by měly splňovat všechny předpoklady pro použití zajišťovací účetnictví, včetně požadavku na efektivitu. A pak je třetí taková oblast, a to jsou zveřejnění. A tady zejména by uživatelé účetní závěrky měli být schopni rozpoznat povahu a rozsah rizik vyplývajících z reformy IBOR, jimž je účetní jednotka vystavená a hlavně jakým způsobem na to rizika účetní jednotka řídí, jak ji udělá pokrok při přechodu z IBOR na alternativní referenční sazby a jakým způsobem tento přechod probíhá. Jak už jsem říkal, úpravy jsou účinné pro období od 1. ledna 2021,
případně později samozřejmě, pokud někdo má posunuté účetní období a uplatní se retrospektivně. Pokud by vás zajímalo další informace ohledně reformy IBOR, tak se tomuto budeme věnovat více detailně na našem live streamu 4. listopadu, kde tuto problematiku detailně rozebere náš kolega specialista na finanční nástroje ještě více do podrobností. Takže závěrem k tomuto tématu asi se to hlavní LIBOR končí, nebo je nahrazen, PRIBOR, EURIBOR zůstávají a je potřeba si podívat, ohlídat se v případě té, že máte smlouvy, které jsou referencované na LIBOR, jakým způsobem budou tyto sazby nahrazeny, abyste o nich správně účtovali. Tak, ještě tady máme další novinku, která je pro účetní období začínající 1. dubna, ale je možné dřívější použití, takže asi prakticky řekněme pro všechny tady ostatní společnosti, zejména těch, co mají posunuté období, je málo. A jedná se o standard IFRS 16, opět úlevy na nájem v souvislosti s pandemií COVID-19. Asi víte, že loni byl vydán dodatek IFRS 16, který zavedl praktické zjednodušení pro covidové slevy. A loni tam byla omezující podmínka, že lze použít praktické zjednodušení, pakliže se modifikují, mění platby, dostáváte slevu nejpozději do 30.6.2021. Tehdy se uvažoval asi velmi optimistický scénář vývoje pandemie, což se bohužel neukázalo jako dobrý odhad. Takže proto i v letošním roce přišla rada ISB a udělala vlastně nový dodatek IFRS 16, který jednoduše pouze posunul to datum 30.6.2021 na 30.6.2022. To znamená, že platby, které slevy do období až 30.6.2022, které jsou poskytnuty jako přímý důsledek pandemie COVID, tak lze na tyto slevy použít praktické zjednodušení, a to znamená neúčtovat o nich jako o modifikaci, ale ty slevy zaúčtovat do výsledků hospodaření. Tady máme ještě na obrázku souhrn těch podmínek, které je potřeba splnit tomu, aby se praktické zjednodušení mohlo aplikovat. Takže úleva musí vzniknout jako přímý důsledek pandemie COVID-19. Výsledkem změny jsou slevy. A právě ta třetí podmínka, musely být ty slevy, řekněme, splatné, nebo ty původní splátky splatné do 30. června nebo dříve, co má, že nesmělo být modifikovány, upraveny i splátky později, potom po datu 30. června 2022, a to je právě to, co se změnilo, o ten rok se posunulo. Takže pak, když by došlo k změně leasingových plateb i po 30. června 2022, tak se nelze to praktické zjednodušení použít. Tak a teď už se dostáváme k novinkám, které budou platit až od 1. ledna 2022. Ale jak víte, Evropská unie všechny tyhle novinky už přijala, takže pokud by se vám líbily, tak je můžete přijmout i dříve. Tak to první se týká IFRS 3, standardu na podnikové kombinace, zároveň koncepčního rámce a tak trochu standardu IAS 37, případně i IFRIKu 21, jejich závazkových, řekla bych, záležitostí. V roce 2018 vydala IASB revidovaný koncepční rámec. Současně byly ve standardech IFRS aktualizovaný vlastně všechny, v podstatě všechny odkazy na ten koncepční rámec nový. Výjimkou byl pouze odstavec, právě jeden ve standardu IFRS 3, který i nadále vlastně referoval na ten starý koncepční rámec z roku 89. Bylo to tak schválně, ta rada nechtěla dát odkaz na ten nový rámec, protože aktualizace tohohle odstavce v IFRS 3 mohla způsobit potíže s používáním toho standardu IFRS 3. Protože definice aktiv a závazků v tom novém koncepčním rámci z roku 2018 a starém se liší. Teď tedy, když ten koncepční rámec starý přestal fungovat, tak se rada rozhodla, že
tu referenci v IFRS 3 upraví, takže ji upravila, napsala, že referuje tedy na ten nový, ale zároveň do té IFRS 3 doplnila požadavek, aby nabyvatel pro identifikaci závazků, které převezme v rámci podnikové kombinace, které jsou v rozsahu IAS 37, což je standard na rezervy, podmíněné závazky a podmíněná aktiva, anebo které jsou v rozsahu IFRIC 21, což jsou poplatky, tak aby uplatnil IAS 37 nebo právě ten IFRIC 21 místo toho koncepčního rámce. V podstatě jde tedy o to, že účtování o těch podmíněných závazcích získaných v rámci podnikové kombinace se s tou novou definicí závazku nemění. Sice máme novou definici v koncepčním rámci, ale ten IFRS 3 jasně říká, jak se o těchto položkách má účtovat, a když to zjednoduším, budeme u nich účtovat tak, jak jsme byli zvyklí dosud. Rada JASB očekává, že tahle výjimka zůstane v IFRS 3 tak dlouho, dokud se definice závazku v rámci toho standardu IAS 37 bude lišit od definice v té nejnovější verzi koncepčního rámce. Možná jenom pro doplnění, v tom standardu IFRS 3 byl doplněn taky odstavec, že nabyvatel nevykazuje podmíněná aktiva nabytá v rámci podnikové kombinace, ale tady, myslím, nejde o nic nového. Toto šlo dovodit už ze zásady uznávání a bylo to také zmíněno v tom zdůvodnění závěru. Tak, další úprava se týká standardu IAS 16, to je tedy standard o dlouhodobém majetku, pozemky, budovy a zařízení. A ta úprava konkrétně se týká vlastně výnosů, které by mohly být realizovány během zkušebního provozu. Protože během uvádění položek dlouhodobého majetku na místo a do stavu nezbytného k tomu, aby bylo je možné provozovat tím zamýšleným způsobem, tedy do chvíle, kdy mohou být aktivovány, můžou být vyrobeny určité položky, třeba vzorky, které jsou vyrobené při testování, jestli to aktivum funguje řádně. Dosud, než přišla tahle novela, se ty výnosy z prodeje takhle vyrobených položek snižovaly tu pořizovací cenu aktiva. Vzhledem k tomu, že v praxi to vedlo k různým účetním řešením, někdo třeba odečítal jenom výnosy, když se testovalo, jiné společnosti odečítaly veškeré výnosy až do data, kdy byl ten majetek aktivován. A v některých případech byly tyhle částky mnohem vyšší, o mnoho převyšovaly třeba náklady na to samotné testování. Takže to byl důvod, proč se rada rozhodla to nějak ukončit, tehle nesoulad a různorodost řešení, a vydala tedy tu úpravu, kde specifikuje, že výnosy z prodeje všech těchto položek a náklady na tyto položky se vykazují v hospodářském výsledku. Náklady se ocení podle IAS 2, to je standard na zásoby, a znamená to tedy poměrně zásadní změnu v tom, jak se na tyhle výnosy tedy koukáme. Předtím se aktivovaly, každá společnost možná je aktivovala různým způsobem, teď už v žádném případě toto se aktivovat nemůže. Zkrátka ty výrobky, které se vyrobí během toho testování, se ocení jako zásoba. Takže a bude se u nich účtovat standardním způsobem. Jenom upozorňuji, že ta úprava nepřinesla žádný dodatečný návod na to, jak vyhodnotit, kdy je ta položka toho daného majetku ve stavu způsobem k používání v souladu s požadavky vedení, tedy kdy vlastně se má to ten předmět aktivovat. Jo, byly tam diskuze, jestli ve chvíli, kdy je dokončeno testování, automaticky to znamená, že by se mělo aktivovat. Takže v tomhle směru ta novela není specifická.
Zároveň je tam tedy upřesněno, nebo takhle. IAS 16 nám říká, že do ceny majetku se aktivují přímo přiřaditelné náklady, které zahrnují také náklady na odzkoušení správné funkčnosti. Takže novela IASB v té novele teď objasňuje význam tohoto termínu, co to znamená odzkoušení správné funkčnosti aktiva, a vysvětluje, že jde o posouzení, jestli je technická a fyzická výkonnost toho aktiva taková, že ho lze použít při výrobě nebo dodávce zboží či služeb na pronájem nebo pro administrativní účely. Takže máme tam novou definici, nové upřesnění. Novinkou také je, že nově nám přibude určité zveřejnění. Protože v případě, že náklady a výnosy z prodeje položek, které jsou vyrobeny během zkušebního provozu, nejsou výsledkem běžné podnikatelské činnosti, vykáží se ve výkazu zisku a ztrát samostatně, a nebo se musí zveřejnit v příloze s uvedením řádku výkazů, ve kterých jsou zahrnuty. Takže vlastně o těchto transakcích, kdy vyrábíme a prodáváme nějaké testovací výrobky, musíme podat ještě takhle dodatečnou informaci. Úpravy jsou účinné pro roční období začínající 1. ledna 2022 nebo později, ale můžete je použít i dřívěji. Úpravy se aplikují retrospektivně, tedy zpětně, ale pouze na položky těch aktiv, pozemků, budov a zařízení, které jsou zařazeny do používání na počátku nejdřívějšího období vykazovaného v té závěrce. A to v té závěrce, kdy jednotka tu úpravu uplatnila poprvé. Takže to, co se aktivovalo před začátkem porovnatelného období, už nemusíme nějak analyzovat a upravovat. Takže to bylo k IAS 16. Teď zase se vrátíme ke standardu IAS 37, už jsme ho trošku naťukli v rámci koncepčního rámce a podnikových kombinací. Tahle změna se ale týká nevýhodných smluv. Nevýhodná smlouva je smlouva, jejíž neodvratitelné náklady na splnění toho závazku, který je stanovený tou smlouvou, překračují ekonomické přínosy, které se z té smlouvy očekávají. Neodvratitelné náklady vyplývající ze smlouvy jsou přinejmenším čisté náklady na ukončení smlouvy, které představují buď náklady na splnění té smlouvy, anebo veškeré kompenzace a pokuty vzniklé nesplněním smlouvy, podle toho, které jsou nižší. Takže otázka je, co jsou náklady na splnění smlouvy. Dřív totiž bylo to vysvětlení upraveno ve standardu IAS 11 smlouvy o zhotovení, který platil do konce roku 2017, protože potom byl nahrazen standardem IFRS 15 výnosy ze smluv se zákazníky. A ten bohužel tuto otázku neřeší. No a ve standardu 37, který je o závazcích, když to zjednoduším, tak to bližší upřesnění chybělo. Takže novela IAS 37 specifikuje, že jde o veškeré náklady, které přímo souvisejí se smlouvou. A mohou, tyto náklady zahrnují jednak přírůstkové náklady na plnění smlouvy, což jsou přímé osobní náklady, materiál a podobně, a také alokaci dalších nákladů, které přímo souvisejí s plněním smlouvy. Tady může jít například o alokaci odpisu majetku, který je využívaný při plnění té smlouvy. Tyto úpravy jsou zase účinné od 1. ledna 2022 nebo později a dřívější použití je povoleno. Úpravy se aplikují na smlouvy, u nichž ještě nebyly splněny všechny závazky k začátku ročního účetního období, kdy účetní jednotka ty úpravy uplatnila poprvé. Srovnatelné údaje se v tomhle případě neupravují, neopravujeme nic zpětně.
Tou čtvrtou slíbenou novinkou, která platí od 1. ledna 2022, je roční zdokonalení IFRS cyklus 2018 až 2020. Tohle zdokonalení je vlastně balíček úprav čtyřech standardů. IAS 41, IFRS 1, IFRS 9 a IFRS 16. Ta první úprava se týká IAS 41, zemědělství, a je to taková drobná úprava, která odstraňuje rozpor mezi požadavky na ocenění reálnou hodnotou v IAS 41 zemědělství z požadavky IFRS 13, ocenění reálnou hodnotou. Historicky se totiž v IAS 41 odstranil požadavek na použití diskontní sazby před daní, ale zapomnělo se vypustit požadavek, aby se při určování reálné hodnoty toho biologického aktiva metodou současné hodnoty nezahrnovaly peněžní toky související se zdaněním, aby to jakoby ladilo. No a IFRS 13 ten požaduje, aby při výpočtu současné hodnoty odpovídala ta diskontní sazba těm peněžním tokům. Takže vlastně došlo k napravení určité chybičky, která tam zůstala. Úpravu doznala drobnou také IFRS 1. IFRS 1 je standard pro první přijetí IFRS. V tom standardu je jeden takový specifický odstavec D16A, který umožňuje dceřiným podnikům, které přecházejí na IFRS později než jejich matka, aby oceňovali aktiva a závazky v účetní hodnotě, která by byla zahrnutá do konsolidované účetní závěrky té mateřské společnosti. Takže je to takové do jisté míry zjednodušení, že ta dcera vlastně nemusí si určovat ty hodnoty těch aktiv a závazků na novo, ale může použít vlastně to, co reportuje své matce. Problém byl v tom, že ten odstavec nezahrnoval položky vlastního kapitálu, jako jsou kumulativní kurzové rozdíly. A to samozřejmě činilo problémy těm dceřiným společnostem, které sami tvořily skupinu a měly zahraniční jednotky. Takže úprava IFRS 1, tuhle úlevu, použít ty mateřské čísla, ty čísla, které vykazuje matka, tuhle úlevu rozšiřuje na kumulativní kurzové rozdíly u všech zahraničních jednotek. Pro tyhle případy se tedy může ten dceřiný podnik, který používá výjimky uvedené v tom odstavci D16A, můžete rozhodnout, že ocení ten kumulativní rozdíl u všech svých zahraničních jednotek v účetní hodnotě, která by byla zahrnutá do konsolidované účetní závěrky té jeho mateřské společnosti. Na základě data přechodu mateřské společnosti na IFRS. Takže samozřejmě nejdřív se musí zrušit provedené konsolidační úpravy a úpravy v důsledku podnikové kombinace, v níž došlo k nabytí té dcery. Podobnou možnost volby má i přidružený nebo společný podnik, který využívá výjimku v odstavci D16. Samozřejmě rada udělala tuhle výjimku, aby dceřiná společnost nemusela vést dva paralelní soubory účetních záznamů na základě různých dat přechodu. Takže když to umožnila pro ty aktiva, tak to teď rozšířila i na ty ostatní položky vlastního kapitálu. Tak pojďme se podívat na IFRS 9 a poplatky 10% testu pro odúčtování finančních závazků. Zde IFRS 9 standard na finanční nástroj vyžaduje, aby účetní jednotka odúčtovala finanční závazek a vykázala nový závazek, jestliže mezi dlužníkem a věřitelem došlo k uzavření nového úvěru s významnou změnou podmínek. Přičemž ta významná směna podmínek, to se rozumí případ, kdy diskontovaná současná hodnota peněžních toků po té modifikaci, nebo řekněme po nazadě nových podmínek, včetně veškerých uhrazených poplatků, a to je zde důležitý, snížený pomocí původní efektivní úrokové míry a veškeré přijaté poplatky se liší minimálně o 10% od čisté současné hodnoty původního finančního závazku.
Jestliže se uzavření nového úvěru nebo změna úvěrových podmínek účtuje jako zánik závazku, všechny poplatky se účtují do nákladů. Pokud se uzavření nového úvěru nebo změna podmínek neúčtuje jako zánik závazku, potom poplatky upravují účetní hodnotu závazku. A úprava zde objasňuje, které poplatky účetní hodnotka zahrnuje při použití 10% testu a jde pouze o poplatky zaplacené nebo přijaté mezi dlužníkem a věřitelem, včetně poplatků placených nebo přijatých jménem druhé strany. Úpravu máme s prospektivním použitím na změny nebo nové úvěry od data, kdy účetní jednotka úpravu použije poprvé. A pak tady máme ještě IFRS 16, opět jenom maličkou úpravu, která vlastně ani do samotného standardu dá se říct nezasahuje, protože se jedná o zrušení, smazání, odstranění jednoho ilustrativního příkladu, který, řekněme, není tou součástí toho standardu, tou, já jsem tomu řekl, normativní částí standardu. Jedná se o ilustrativní příklad 13, kde ve kterém se uvádělo, zadání bylo, že obsahoval v tom daném příkladu určitá leasingová pobídka a ten závěr v tom ilustrativním příkladu bylo, že se ta leasingová pobídka účtuje v souladu s jiným standardem a ta nebylo úplně zřejmé, proč by se tak mělo dít, když standard IFRS 16 sám říká, že leasingové pobídky se účtují jako snížení hodnoty práva k užívání, tak aby nedocházelo k nějakému, řekněme, dalšímu zmatení nebo nebylo to tak nejednoznačné, tak ten příklad byl zkrátka odstraněn, aby prostě tam nebyly tyto pochybnosti, proč vlastně to tak je, tam tomu nebyl žádný další závěr. Takže, jak jsem říkal, není tady žádná změna standardu samotného, není tady datum účinnosti, protože ilustrativní příklad není součástí vyloženě toho standardu. Ale dodává samozřejmě vhodnou aplikaci pro výpočty IFRS 16, tak o tento příklad jsme teď přišli. A nyní se dostáváme už pro, na novinky pro účetní období začínající 1. ledna 2023 a jako první z nich je nový standard na pojistné smlouvy. Už na začátku jsme zmiňovali standard IFRS 4, to je ten aktuálně platný standard na pojistné smlouvy a zmiňovali jsme ho s, v souvislosti s prodloužením výjimky pro aplikaci IFRS 9, protože IFRS 17 platnost byla odložena na 2023, takže tady máme ten nový standard, který je platný od roku 2023. Je to významný milník pro celý pojistný sektor. Jedná se, řekněme, o první téměř standard s globálním standardem pro pojistné smlouvy. Ty změny, které standard přináší, je hodně, probírat je tady nebudeme, jednak je to relevantní pouze pro úzký okruh společností a navíc samozřejmě to téma je velmi obšírné. Možná jenom tady upozorníme, že byly úpravy standardu IFRS 17, které měly snížit náklady a pracnost přechodu na IFRS 17, ale to v podstatě asi opravdu zajímá hlavně pojišťovny. Takže můžeme vesele přikloučit k dalšímu tématu. No a jsme u JAS jedničky, sestavování a zveřejňování účetní závěrky. Tady budeme mít dvě témátka. Tím prvním je klasifikace závazků, krátkodobé nebo dlouhodobé. Klasifikace, opravdu ta změna vůbec nemá žádný vliv na to, v jaké hodnotě, v jakém čase vykázat závazek, ani co se o něm má zveřejňovat. Jde skutečně o to, upřesnit, kdy má být závazek vykázán jako krátkodobý nebo dlouhodobý. Samozřejmě ti, kteří máte striktní smlouvy nebo podmínky smlouvek o půjčce, víte, jak důležité téma to může být, protože pokud nedodržíte výši dlouhodobých versus krátkodobé závazky, může se velice snadno a rychle stát, že to, co se jeví jako dlouhodobé, může ta banka požadovat nebo ten věřitel požadovat okamžitě splatit. Takže tohle téma je docela ožehavé a v podstatě ta změna nepřináší nic převratného a neočekává se, že by měla mít nějaký významný dopad. Ty principy zůstávají pořád stejné, ale vzhledem k tomu, že s tímhle tématem rozlišování krátkodobé, dlouhodobé závazky jsou
problémy, tak IASB si to uvědomila a snažila se upřesnit ten návod, jak tedy skutečně dobře rozhodnout, jestli závazek je krátkodobý nebo dlouhodobý. Takže IASB provedla řadu změn, aby to objasnila, aby objasnila ty klasifikační kritéria pro klasifikaci, tedy jestli krátkodobý nebo dlouhodobý. A ty nejvýznamnější změny jsou asi tyto. Do některých těch standardů nebudu vám jmenovat, do kterých bylo tam ale přidáno upřesnění, že aby byl závazek klasifikován jako dlouhodobý, musí právo účetní jednotky odložit vyrovnání, musí existovat tohle právo na konci účetního období. Tohle explicitní vyjádření bylo dřív uvedeno v příkladech, ale jak už Tomáš řekl, ty příklady nejsou to jako vymahatelná část toho standardu. A proto se IASB rozhodla, že to dá přímo do toho standardu, aby to tam bylo natvrdo uvedeno. Dál IASB upřesnila, že aby byl závazek dlouhodobý, je třeba posoudit, zda má ta účetní jednotka právo odložit vyrovnání závazku. A nikoli, zda účetní jednotka toto právo uplatní. Takže odkaz na očekávání účetní jednotky byl odstraněn, to tam bylo předtím napsáno, takže to, aby to nemátlo, tak tenhle ten požadavek byl odstraněn. A byl přidán nový odstavec, který výslovně uvádí, že klasifikace není ovlivněna záměry nebo očekáváním vedení. Potom byl přidán ještě jeden důležitý odstavec, který objasňuje, že pokud je právo odložit vyrovnání podmíněno dodržením kovenantů, to právo existuje, jsou-li ty podmínky splněny na konci účetního období. Je jedno, jestli ten věřitel to bude testovat až následně, to dodržení. Důležité je, jestli jsou ty podmínky splněny na konci účetního období. Byla potom dále přidána ještě definice slova vyrovnání. Tam se uvádí, že vyrovnáním se rozumí převod na protistranu, v jehož důsledku zaniká ten závazek. Takže samotný převod může být tedy v hotovosti zboží na službách nebo v nástrojích vlastního kapitálu účetní jednotky. A jenom ta rada poznamenala, že přenesení odpovědnosti nepředstavuje vypořádání, protože se jedná o rozšíření stávajícího závazku, což neznamená žádný převod ekonomických zdrojů. Takže důležité téma, ale nepředpokládá se, že by nějak zásadně měly se změnit tím principy, na kterých ta klasifikace fungovala už předtím. Dalším tématem je zveřejnění účetních pravidel, takže zůstáváme v IAS jedničce. Tady byla otázka, jaká účetní pravidla by společnost měla zveřejnit. Byly s tím někdy problémy, aby tam nebylo těch pravidel moc, aby jich tam nebylo málo. Rada IASB došla k závěru, že pro rozhodování o tom, který účetní pravidlo zveřejnit, je klíčové uplatnění významnosti, tedy materiality. IAS 1 sám neodkazuje na významnost, ale uvádí, že ta účetní jednotka má zveřejnit podstatná účetní pravidla, ale nikde blíž definici pojmu podstatný jakoby neuvádí. Takže proto se ta rada rozhodla vypracovat úpravy standardu IAS 1 tak, aby účetní jednotky měly věděly, že mají zveřejnit místo podstatných účetních pravidel významná účetní pravidla, a na podporu těchto úprav vypracovala pokyny a příklady, které vysvětlují a ukazují použití toho procesu stanovení významnosti. Je to popsané ve stanovisku k aplikaci IFRS číslo 2. To stanovisko se jmenuje úsudky významnosti při zveřejňování účetních pravidel. Takže úpravy se použijí prospektivně, zase více se můžete dozvědět na našem online setkání 4. listopadu a my se můžeme posunout k další změně úprava IAS 8. Další změna IAS 8, standard IAS 8, tedy účetní pravidla změny v účetních ohledech a chyby
tak určuje, jak se má účtovat o případě, že jde právě o změnu pravidel. A řekněme, jsou v zásadě dva způsoby, jak se o tom účtuje. Buď to se upravuje zpětně minulá účetní období, nebo se upravuje prospektivně s tím, že důležité je v tom vlastně posoudit, jaký je charakter změny. A tady dohledové orgány trošku, řekněme, zjistili, že společnosti ne tak úplně, respektive, že jsou zde rozdílné přístupy k tomu, jak ten standard aplikovat. A proto jsou tady změny IAS 8, které mění definici změny účetních odhadů, nahrazuje definice účetních odhadů. A podle této definice jsou účetní odhady peněžní částky v účetní závěrce, které jsou předmětem nejistoty při oceňování. Rada potom upřesňuje, že změny, jestli ta nota, ta úprava standardu, že změny v účetním odhadu, které vyplývají z nových informací či nového vývoje, nejsou opravou chyby a že dopady změny vstupních údajů či oceňovací metody použité při tvorbě účetního odhadu jsou změnami v účetních odhadech, pokud se samozřejmě nejedná o opravu chyb za předchozí období. Změna účetního odhadu může ovlivnit hospodářský výsledek pouze v běžném období anebo potom v budoucích obdobích, takže se účtuje výnosově nákladově do výsledku hospodaření. Uvádí také, standard uvádí nějaké příklady účetních odhadů, tak máme tady například opravné položky na očekávané úvěrové ztráty dle IFRS 9, čistou realizovatelnou hodnotu zásob dle standardu IAS 2, reálnou hodnotu aktiv nebo závazků, IFRS 13, náklady na odpisy, položek pozemku, budov a zařízení, anebo taky rezervy na záruky, na závazky z záruk dle IAS 37. Úpravy jsou účinné od 2023 nebo později. Dřívější aplikaci je povoleno, takže můžete přijmout i dříve. Tak, pak tam máme ještě jednu úpravu a to je standard IAS 12. A opět se to možná trochu dotýká leasingu, protože IAS 12 nejprve tu problematiku, o co se jedná, tak je to standard na daně ze zisku, který říká, jak účtovat o splatné dani, odložené dani, s tím, že k odložené dani existovala výjimka pro vykázání odložené daně a ta výjimka zakazovala vykázat odložené daňové pohledávky a závazky při prvotním vykázání aktiva nebo závazku z transakce, která není podnikovou kombinací a zároveň neovlivňuje účetní ani zdanitelný zisk. A změna do přináší výjimku z výjimky, takže zajímavá to věc, jde o to, že když si představíte transakci zaúčtování nového leasingu, tak nejde o podnikovou kombinaci a při prvotním vykázání máte zpravidla závazek a aktivum stejné výši a neovlivňuje to žádným způsobem zdanitelný ani běžný zisk. Takže by se na to asi měla aplikovat ta výjimka, nevykazovala odloženou daň, nicméně samozřejmě tak jako intuitivně logicky člověk si říká, že rozdíly tam budou s tím, že začneme odpisovat aktivum, náklady daňové máme jiné. Takže proto přišla ta změna, která vlastně upřesnila, že tam je ta výjimka z té výjimky a sice závěrem, že u těchto transakcí, jako je právě vykázání leasingové transakce nebo zaúčtování rezervy na odstranění aktiva, tak k těm se odložená daň účtovat má. Takže byly asi prakticky, řekněme, přístupy, že některé společnosti účtovaly o odložené daní, některé ne, tak účtovat by teda měly vlastně od 1. ledna 2023 o odložené daní z leasingových transakcí nebo právě z rezerv všechny účetní jednotky. Je tam také ilustrativní příklad, kde je vysvětleno, jak se budou právě používat. Je tam mírně komplikovanější přechodné ustanovení, ale je to platné až za 2 roky, takže zatím ještě není tak akutní. Tak. A dostali jsme se nakonec. Tady jenom pro doplnění na závěr, jenom zmínit 2 úpravy. Ta první, vlastně, které nejsou schválené pro použití v EU a ani se v nejbližší době schvalovat nebudou, tak jenom abyste pro všeobecný přehled věděli. Jedna úprava IFRS 10 měla řešit problematiku vkladů do investic, které se vykazují v ekvivalenční metodou. A prostě vyšla tahle ta úprava, bylo stanoveno její datum účinnosti,
Tenkrát to byl 1. leden 2016, ale ještě než to vlastně vstoupilo v platnost, tak ta JASB rada rozhodla, že to odloží účinnost těchto úprav, a to až do okamžiku, kdy bude dořešen projekt, který se zabývá tou ekvivalenční metodou samotnou. Takže až bude vyřešena ekvivalenční metoda, tak pak možná bude změna v IFRS 10. A potom je tu ještě standard IFRS 14, časové rozlišení při cenové regulaci. Ten je takový úzce zaměřený, týká se jenom společností, které přicházejí na IFRS poprvé, a zkrátka Evropská unie nechtěla přijmout tenhle standard, čeká, až bude úplně nový standard na společnosti, které podnikají v rámci nebo působí v oblastech s cenovou regulací. Tak, teď tu je prostor pro vaše dotazy, takže některé jsme dostali, takže se na ně odpovíme. Tak první dotaz od velmi pozorného posluchače bych řekl, respektive posluchači, kteří dávali pozor důsledně na to, co jsme říkali. Dobrý den, pokud se nepletu, tak ne všechny sazby LIBOR končí k 31.12.2021. Vybrané sazby, například LIBOR, jako dolarový LIBOR, by měly končit až k 31.12.2022. Prosím o potvrzení, že se nepletu. Tak, my jsme se tady ještě ověřili opět s kolegou, specialistou na finanční nástroje, který nám to tady během toho online meetingu všechno ještě dopřesnil. Tak, v podstatě je to pravda tak jako napůl, protože ta sazba, konkrétně ten dolarový LIBOR, bude ještě do 30.6.2023 dokonce denominován. Bude vlastně vyhlašován v 5 tranších, overnight, jednoměsíční, tříměsíční, šestiměsíční a roční. Nicméně je to pouze pro zjednodušení té tranzice. Americký regulátor se vyjádřil, že je sice nějaké období je prodlouženo, ale pro nové smlouvy, tak už je potřeba používat tu alternativní sazbu. To znamená, že nelze používat do 36. ještě pořád jako novinový smlouvách LIBOR, je potřeba přejít na tu sazbu, ale u těch stávajících smluv tak existuje jakási asi výjimka a je tam to období prodlouženo. Takže tolik, která bychom to upřesnili, ještě jednou říkám těm sazbám, tady té reformě, tak se budeme věnovat v rámci toho live streamu. Já tu mám odpověď na jeden velice rychlý dotaz, jestli budeme vydávat překlad modelové účetní závěrky za rok 2021. Ano, budeme, a k dispozici by měla být v první půlce prosince. Tak, další dotaz, tady nám přišel před chvíličkou. Jak budu účtovat o odložené daní z leasingu, když na začátku mám závazek 100 a budovu 100, čeho mi vznikne odložená daň? Ano, pravda, že na začátku, když zaúčtuju závazek a aktivum oboje v hodnotě 100, tak nevznikne žádná odložená daň, což vlastně bylo přesně ta situace doteď před tou úpravou, že u těchto transakcí vlastně ta odložená daň ani nevznikala, tak se o ní jako ani vlastně nebude účtovat. Nicméně poté, co začnete aktivum odepisovat a závazek umořovat, tak se vám ty hodnoty aktivech a pasivech, když to řeknu takto lidově, zneužitě řeknu, rozjedou. A když budete účtovat do nákladů, prostě budete mít vlastně dvě hodnoty v aktivech a pasivech, každá bude mít daňovou hodnotu 0, protože nejsou daňově jako tyto hodnoty uznatelné, a v tu chvíli už ten započtená hodnota, řekněme, aktivum proti závazku už nebude neutrální, ale vznikne z toho rozdíl. A je to vlastně přesně matematicky to vychází, jako kdybyste řekli, že platíte měsíčně náklady za nájem, a to je ten váš daňový náklad, a oproti tomu budete mít v IFRS výsledku budete mít náklad z odpisů a náklad z úroků, který bude mírně odlišný, tak prostě z toho rozdílu, vlastně, že vy zaplatíte asi na začátku možná menší daň nebo naopak větší daň než z toho odpisu a úmoru závazku, tak ten je právě tento rozdíl předmětem té odložené daně a o tom by se mělo účtovat. Na začátku ne, ale po prvním roce prostě vlastně se vám ta čísla rozhodou a je potřeba o ní účtovat. Tak tolik snad pro vysvětlení. Ještě jeden dotaz na téma. Nezmínili jste problematiku vykazování reverzního faktoringu. Skutečně tohle téma jsme nezmiňovali, protože se netýká úpravy standardu ani interpretace, ale to téma, přiznávám, je zajímavé a vyplývá ze závěru výboru IFRIC. A v podstatě, když to hodně zjednoduším, jde o to, jak vykazovat závazky vyplývající nebo v souvislosti s transakcemi s dodavateli.
jestli když proběhne factoring revertní, tak jestli se má to vykazovat dál jako obchodní závazek a nebo jako finanční závazek. Téhle problematice se budeme víc věnovat zase na tom našem setkání 4. listopadu. Tak, to jsou zatím tedy všechny dotazy, které jsme dostali a my se můžeme posunout. Chceme, než se s vámi rozloučíme, informovat vás také o našich dalších seminářích. Už jsme několikrát zmínili připravovaný live stream. Připravte se s námi na IFRS účetní závěrku za rok 2021. Tam vlastně probereme všechna ta témata, o kterých jsme mluvili dneska ve větším detailu. A zároveň vás upozorníme na nějaké často se opakující, řekněme, chybky, které my při své práci zjišťujeme v těch závěrkách. Takže zase chceme se podělit o naši zkušenost. Pak bude následovat seriál Aktualit v českém účetnictví v Praze, v Ostravě, v Brně a v Plzni. A plánuje se také jedno live setkání na téma Aktualit v českém účetnictví, a to 8. prosince 2001. Takže kdybyste chtěli více informací, podívejte se na náš web. Pokud byste chtěli nějaké další informace ohledně IFRS, tak zase na těch slidech, které dostanete k dispozici, budou všechny ty adresy uvedené, můžete kdykoliv zapátrat. A to už je od nás pro dnešek vše. My vám moc děkujeme za pozornost, za to, že jste se přihlásili. Přejeme vám hladký závěr finančního roku a budeme se těšit zase příště. Zase příště, anebo 4. 11. na live streamu. Děkujeme, na shledanou.